Takže ahoj, já vás všichni zdravím, tady je Martin Peřina z Disk Multimedia a já bych vám dneska rád ukázal, jak se dá namapovat faderport 16 v Ableton Live, tak aby fungovaly i ty motorizované fadery, který má. Abych to moc nezdržoval, pojďme na to. Faderport není přímo vyroben pro Ableton Live, a tomu taky trošku odpovídá složitost nastavení. Takže, zapneme faderport a současně podržíme první dvě select tlačítka v levé horní části kontroleru. Zobrazí se nám menu s výběrem mappingu DAW programu. Vybereme Control MCU Logic, který má stejné parametry jako Ableton Live, a potvrdíme výběrem možnosti Exit, kdy se faderport rebootuje a je připraven pro použití s Abletonem Live. Takže spustíme si Ableton Live a přes Options se dostaneme do preferencí, kde si v link MIDI nastavení nastavíme v prvním řádku Control Surface jako Mackey Control a vstup i výstup jako Personus Faderport 16. Protože ale Mackey Control Universal je pouze 8-kanálový protokol, musíme vytvořit ještě jedno zařízení tak, že do druhého řádku dáme rozšíření Mackey Control XT a vstup i výstup opět nastavíme na faderport 16, ovšem port 2. Zkontrolujeme, že všechny MIDI porty jsou povoleny, to znamená track, sync i remote, a můžeme zavřít. Přidání stopy audio, již faderport i jeho fadery reagují. A tady už vidíme, jak můžeme faderport ovládat pomocí softwaru a stejně software faderportem. Já díky za pozornost a někdy na viděnou.